Ať už jste zájemce o bydlení, realitní makléř nebo třeba správce nemovitostí, a občas se hodí mít nějaký nástroj, který dokáže nemovitosti držet pěkně pohromadě na jednom místě. Dneska si ukážeme, jak k tomu přistupuje Geopass a co jsou to seznamy nemovitostí v aplikaci Geopass.cz. Jak se dají vytvářet a jak se dají zobrazovat třeba v mapě. Takže v horní části máme ten nový panílek, seznam nemovitostí a vidíme, že v tuhle chvíli nemáme žádný seznam vytvořený, takže klikneme na tlačítko plus, seznam si nějak pojmenujeme, tak a můžeme si nastavit nějakou barvu. Případně popis uložím. Teď, když na ten seznam kliknu, mám ho aktivní, vybraný a můžu do něj přidávat nemovitosti tím, že kliknu do mapy a potom kliknu na tlačítko plus. Zase můžu té dané parcele, na kterou jsem kliknul, můžu vybrat barvu, přidat nějaký popis. Tímhle tím způsobem přidám nemovitosti do toho seznamu. Tak, nasázím jich tam trošku víc. Tak výčet parcel, potom vidím tady pod tím rozbalovátkem. Když na některou z těch parcel kliknu, tak se mi mapa vycentruje na to patřičné místo. Můžu ty parcely samozřejmě zase odstraňovat z toho seznamu. To byly seznamy nemovitostí v mapě a teď se můžu podívat na seznamy nemovitostí i vlastně tím tabulkovým způsobem, takže si rozkliknu přes menu položku seznamy nemovitostí a vidím takovouhle tabulku, ve které mám ty základní údaje o tom seznamu. Zase když kliknu na ikonku mapy, tak se dostanu do mapy na ten daný seznam. Když se prokliknu jakoby dovnitř do toho seznamu, tak vidím ty parcely, které tam v tuhle chvíli mám. A zase se můžu prokliknout do mapy, nebo případně odmazat tu parcelu ze seznamu, nebo se prokliknout na detail té parcely v Geopassu a vidím všechny informace ze všech registrů. Seznamy nemovitostí v Geopassu jsou hračka, co říkáte? V příštím videu si ukážeme, jak takový seznam vytvořit na základě parametrického vyhledávání. A samozřejmě časem budou v Geopass dostupné i další funkce, kde se seznamy nemovitostí budou používat.